vítáme vás na našem kanále Máma v Německu. Dnes je 5. prosince a právě chodí venku čerti a Mikuláši. U nás také 3 byly. Byl to Mikuláš máma, Mikuláš Tereska a Mikuláš Kačka. Přesně tak. A jestli pak víte, co nám přinesli? Kačko, řekneš, co nám přinesli? Ano. Advent kalendář. Ano, adventní kalendář. A my vám ho právě představíme. Náš adventní kalendář má 24 kapes. Kačenko, podívej se do kapsy číslo 1. Je tam něco? Nic. A co pak kapsa číslo 2? Nic. A kapsa číslo 3? Taky nic. Kapsa číslo 4? Taky nic. A kapsa číslo 5? Jo. Papír. Ještě něco tam je? Ne. Co nám to tady ten Mikuláš pro Boha nechal? To je nějaký pergamen. Kačenka ho odevře. A podíváme se, co se v pergamenu skrývá. Tak, Kačko. Ve své knihovně najdi knihu Noční obloha. Přečti článek Život. Hvězdy na straně 12. Pak spočítej písmena J, kolik jich je číslo K. Tě napoví, na které straně v této knize se najdeš místo, kde je tvá adventní odměna. Ano, takže co uděláš první? Co byla první věta? Ve své knihovně najdi knížku Noční obloha. Takže najít knížku Noční obloha. Jdeme na to, jo? Jo. Tak Kačenko, jdeme do pokojíčku, do své knihovny tady. Mrkneme se. Prosím tě, ještě světlo. Čeká na to svítí. My jsme měli na páče. Kniha se jmenuje Noční obloha. Noční obloha, dobře. Takže Kačka musí najít knihu s názvem Noční obloha. Jako není to jen tak lehké, protože u Kačenky v knihovně je spoustu knih. To trvá, ano. No super, našla si ji, viď? Tak, a teďka máš udělat co? Že
Dobře, takže na straně 12, jo? Sedí si asi naválen do zlato. Tak. A Kačenka teda má teďka za úkol najít stranu 12, což nebude tak lehké, viď? Lehké. Jo. Našla. A kde pa to je ten článek Život hvězdy? Aby. Ano, přesně tak. Takže přečti článek Život hvězdy. Hvězdy žijí miliony roku, jak hvězda stárne, mění se vesmír, obsahuje hvězdy mladé, starší i staré. Největší hvězda hvězdy jsou 100 000krát větší než Slunce, ale nejmenší hvězdy jsou mnohem menší než Země. Dobře. A co máš udělat jako další úkol? Počítej písmena J. Ano, tak spočítej, kolik je tam písmenek J. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, 7, což ještě nechom jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 7. Dobře, tak jestli 7, tak teďka přečti úkol dál, co máš udělat dál? Kolik jich je číslo k napoví číslo k napoví no číslo k ano číslo ti napoví na které straně v této knížce najdeš místo, kde je tvá adventní odměna. Ano, takže kolik jich bylo? Tak, musíš jít na stranu. 7? No, podívej se na stranu 7. Tady je 7. Hledej ves velegu. Ano. Ale asi tam bylo těch J jenom 6, protože já tady vidím strana 6. Viď? Ale stejně si našla teda ten tlouštěnku. Takže hledej ve svém legu. Tak. Jestli pak víš, kde máš své lego. Tam by se měl skrývat adventní dárek. Kačenka zašmátrá. No, můžeš zkusit, no, Kačenka. Tak, Kačenka se podívá do první krabice lega, protože máme dvě, viď? Jo. A jestli pak tam něco bude? A je to tady! Už to máš, viď? No,
Ano, tak ukážeš ještě ti ten, co tam máš? Tak máš tam nějaký balíčky, viď? Jeden balíček, na tom je napsáno 5.12., to znamená dnešek. A pak je tady další balíček a tam je napsáno 3.12. Další balíček 1.12. Další balíček, kde je napsáno, kolikátýho? 2.12. Ano, druhého. 4.12. Takže čtvrtého. Jo? Ano, takže za každý den, který už byl v prosinci, tu máš jeden dáreček. Takže Kačenka si může dálečky hezky rozbalit. Tak koukám, že v prvním balíčku jsou samý dobroty, viď? Jo. Jsou to medvídky Haribo. Co tam je? Je, to je takovýhle komíníček pro štěstí. Tak to číslo 3. Ano. Čokoláda. Ano, čokoláda. Číslo 4. Dárek číslo 4. Sušenka. Ano, to chvála nějaká sušenka, viď? Číslo 5. A dárek číslo 5. Co tam bude? Zubař! No jo, no tak to je super. My se s váma chceme rozloučit a jestli vás zajímá, co bude mít Kačenka v adventním kalendáři zítra, potom pozítří, potom popozítří, pozítří, tak sledujte dále, každý den vyjde jedno videjko a zatím čusí, čusí! Čusí, čusí! Pozítří, Ale ten Playmobil je dobrý, viď? Co tam všechno je v něm? To bude asi zubarská pohádka, co? Jo, a oh! Tam jsou. A to bude ústí.